V letošním roce si připomínáme 110 let od začátku první světové války, známé také jako Velká válka. V tomto konfliktu válčili vojáci pocházející z našeho území na obou stranách, jak na straně ústředních mocností, tak i dohody. V řadách rakousko-uherské armády se odhaduje počet zhruba 250 tisíc padlých. Propadlé z řad československých legií existují přesnější informace. V ruských legiích padlo 4210, v italských 725 a ve francouzských 560 mužů. Ačkoliv české země byly v hlubokém zázemí, i přesto bychom skoro v každém větším městě nalezli na hřbitově vojenskou část nebo přinejmenším několik hrobů s ostatky padlých vojáků. Přestože ne všechny hroby se dochovaly do dnešních dní. Ve spoustě případů zemřelí vojáci, pocházející z našeho území, byli převezeni k pohřbení do rodinného hrobu, a to i na malé místní vesnické hřbitovy. Jednalo se však o vojáky, kteří zesnuli většinou v nemocnicích nedaleko jejich bydliště či v nějaké rozumné vzdálenosti. Převážení ostatků z frontových hřbitovů v době války docházelo minimálně, například v případě důstojníků a vojáků z bohatých rodin. Jak se sem tedy padlí vojáci dostali? Vcelku jednoduše, identifikujeme si dvě skupiny. První jsou rakousko-uherští vojáci, kteří na našem území zemřeli v nemocnicích. Jejich se zde nacházelo značné množství. Jednalo se jak o vojenské nemocnice, tak i o civilní a dále zde vznikaly i různé provizorní barákové nemocnice a docházelo i k využívání jednotlivých stávajících objektů pro potřeby rezervních nemocnic. Druhou skupinou byli váleční zajatci, protože zde bylo vystaveno značné množství zajateckých táborů. Pro obě skupiny je příznačné, že většina vojáků zemřela spíše na následky onemocnění typu tuberkulóza, cholera, úplavice nebo zápal plic, než na přímá bojová zranění. Nesmíme opomenout ani na vyšší míru sebevražd a nehod. Nyní již k místu, kde se nacházíme. Někteří z vás již možná poznali, že jsme na Olšanských hřbitovech v Praze, konkrétně na čestném pohřebišti obětí první světové války a legionářů, které začalo vznikat v druhé polovině roku 1917. Jeho součástí jsou standardní hroby, po jednom až dvou pohřbených pod takzvanými bílými kříži, osárium, čestné pohřebiště italských legionářů a takzvané hroby v dáli. Zde pod bílými kříži je pohřbeno na 2500 padlých vojáků všech národností tehdejší rakousko-uherské monarchie. Čestné pohřebiště se skládá z 5 oddělení rozdělených na 33 polí. Byli zde pohřbeni a rozděleni dle státní příslušnosti následovně. 1693 Čechoslováků, 1 Američan, 1 Angličan, 1 Francouz, 125 Italů, 2 Litevci, 58 Maďarů, 2 Němci, 215 Poláků, 127 Rakušanů, 137 Rumunů, 128 Jugoslávců a 47 neznámých. V následujících videích vám přineseme historii dalších částí tohoto čestného pohřebiště a nastíníme životní osudy některých zde pohřbených vojáků.